Zdravím a vítám vás u Let's Play na Let's Craftu, Monika Gamels a tohle je hra Half-Life 2. Na začátku, než začnu hrát, bych se na vás chtěl obrátit s jedním takovým malým problémem. Já jsem pokoušel si nastavit mikrofon, jelikož v poslední době tam byl slyšet celkem šum. A zjistil jsem jednu takovou docela zajímavou věc, že vlastně mám sluchátka, že jo, a když jakoby ty sluchátka dám dál od, já mám notebook, takže do notebooku, tak se v ní začne šumět, tak kdybyste strašně nahlas repráky, takový zajímavý, prostě když sedím normálně u notebooku, tak to dělá celkem potichu, ale jak prostě zvednu sluchátka nebo se postavím, já mám tady celkem malou místnost, tak začne v tom šumět, nevím opravdu čím to je. Nicméně čím více přiblížím k notebooku, tím méně to šumí. Opravdu jsem zkoušel všechno nastavit, nevím proč to dělat, tak bych se na vás chtěl obrátit, jestli s tím nemáte náhodou zkušenosti. Mám zvukovku, nebo zvukové ovladače Redguard Tech, nebo tak nějak. A jestli s tím někdo má zkušenosti, by mi mělo pomoct. No, a to je jenom na začátek a už jdem hrát. My jsme minulé tady skončili v takovém domečku, nebo co to je? A slyším furt zombíka, které mi tady řve. Počká, tak kam? A se vrkl jsem nahoru nejdřív. Hello? Ty vole, já se selek! Jak skočil najednou na mě. Parchanti malý. Máste, ačkejte! A... jeden z... pojď, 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 skoč! Ještě to byl jeden. Tady je. Co parchanti? Ve mě děsí. Ježišmarja, kolik vás tady je? Tak projdeme toho, jdeme si nějaký životy. Jakož mi to takhle ubrali. Tak takhle. Jo, takže tady se leze ven, tak asi ještě mrknu do toho sklepa. No nevím, jestli se mě, by se mi chtěl. A ah, sakra. Normální. Ty ono mi líst po schodech. Líst do sklepa. Jestli je to sklep, jo, je to sklep. Když tam je ten velký, ale nemá na sobě ty. Ale to mu jen tak neuberu, co? Co to bylo? Dalo se mi to, nebo se tady někdo smál? Tak a já teďka nevím. Počka, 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 počkat. My jsme přišli... jo! Zlá židla! My jsme přišli odsaď, jo. Jo. Když půjdeme dolů a já tam byl východ, tak asi nejdřív mrknu to je na střešku. No to taky vede, tak půjdeme tudy. On se přišel, já se, to se neměl házet. Počkej. Zlá zombie. Jsem tě vytáhnout brokovnicu, se napomenu, na čem to mám. Na pět, co mám. Ježišmarja. Mohl bys to přesto po mě házet, děkuju. Wow. No jasně, to jsou ty dveře, ne? Kudy se vylízal? Ne? Juj, to je to spletený. Docela mi to připomíná jednu mapu z Counter-Strike. Vii! Asi se zase měl jít. Nebo ne? Nebo ne? Zajímavá atmosféra. Tam je ten velký parchaň. A tam jsou dveře. Tak to je normální. Jo, fakt. Jsi dobrý parchaň, vole. Kolik máš životu? Čekat. Ahoj. Ahoj. Já jsem tě viděl. A je to. Já se podívám teda. A tam bylo kolečko. To si vezmeme. Kotoč. Ty ale fakt strašidelná atmosféra. Ne, co jsem to udělal?
Tam už nejdu. Tak pojď holka. Prázdko. Prázdko. Bych tím měl šetřit, dochází na boje. Halo? Na boje. A ne do brokovnice. Aha. Co to? Do čeho to je? Půjdu do toho. Dostal jsem SMGčka. Jo. Super. Čka, tak, tady nic není. Tak jdeme ještě nahoru. Taky poklop, ne? Hele, to je ten... Send the cart for you, brother. It will be but a moment. Patience, brother. Ah, to je. Tak pojď, kotě. Pohni, ne? Tak to přivolej, ne? Už to nejde. Hele, na mne. Já jsem to možná neměl možná poslouchat, co říkal. No, zatím to furt nejde. Dobrý. Víš, kolik vás je? Já mám to musel zapnout, tak to jo. No, to je hezky, ale... Menšili dva, to vím. Jo, tady. No, jsem tady. Super. Díky, kámo. Ha, co? No teďka už na mě nemůžete. Taky plodné. Jurský park. To trochu připomnělo, jak vysoký ploty a... Ty lány jsou pod elektrickým proudem. Možná. Čau. Had too much time on his hands, and now finds time for nothing but the work of salvation. I suspect you have little wish to remain in Ravenholm, so I will show you to the mines. As for me, a shepherd must tend to his flock, especially when they have grown unruly. Follow me, brother, and tread lightly, for this is hallowed ground. Tak jo, já jsem jako přenechal mu slovo. Máme ho prý následovat a být potichu, nebo tak nějak. A, loading. Jestli jsem to dá samozřejmě dobře přiložil. Zajímavé. A, už se nám načetl. Co kam jdeš? Lampa. Počkej. Kam utíkáš, počkej na mě. Ty brány je nějak tady flítej. Praskni ho, bum. Já ti pomůžu. Jsem střelil do tebe, že? Bacha za tebou. Jesaj. No, držím se tě jenom. Kde to svět, jo? Na hřbitově. Jak mě vždycky zajdeš do chyna, ježiš, počkej, aha. No, zajímavý. Co to je? Ale, jděte, do řady. Děkuji. A zase, pojďte, do řady, tak. No, zajímavý smích. Ty, aha. Pojď, skoč, no.
Já už je po něm. Ale zase na tom moc dobře nejsem. 93 heltů, no to jde. Počkej, ty količka jsou kde jako. Tady je jedno. Jo, on jsem řekl. Jdeš, jdeš. Cože, pamatuju si na tvou pravou tvář. Jo. Čekaj, kde je to kolečko? Kde je to kolečko? Po ní budu házet cihle, nachytej. To jim moc nepomáhá. Bacha! Ježišmarja, jsem trochu posral. Pardon. To je teďka šmoulo, to jen tak jen zabiju. Co to udělá? Nic? Nic, já jsem si, že to jedlo někde. Zapál. Ne, tak to ne. Nevadí. Aha. Aha. Super. Za mě vykonáváš veškerou práci a tady vůbec by nemusím. Bojovat na hřbitově. No kdyby nás tady zabili, tak se nemusela nějak namáhat s pohřbíváním. No to jsou náboje. A jsou, máme plno. Má náboje, abych měl šetřit. Hajo! Hajďa! Haj... Wow, jako dů... No, my jsme jako kolik má nábojů on. Ne, tam je ten velký. Hajďa! Hajďa! Dobrý, po něm. Kde tam velký to asi? Tímhle nedostanu, co? Ne, nedostanu. Nice. Ježišmarja. Nevadí. Co toto je za přístroj? Se má něčem otevřít, ne? Jo, aha, to je tlačítko. Počkej, to musím držet zase. Mateři hned. Aha, to padá dolů. Něčím podložit, čím? No počkej, jak ty tam se dostaneš? Já tam jdu, no ale... Počkej, jako ty se mnou už nejdeš. May the light of lights illuminate your path. Look to your own salvation. Co ty děláš? A jo? Zase, že se ještě? Už je po něm. Ne, ještě ne. Už je asi po něm. Ne, není, dobrý, já jsem myslel, že se jako šel zabít a... Zase, že ten chlap má více elánu, jsem si myslel. Aha. Ten jeho smích, ten to zabít. Kam se mám dostat? Haló? Co to tam je napsaný? Kaste? Co to znamená? Musím je přeložit, jestli je to kast. Nevím, to je jedno. Haló? Žádní zombici. Kam se mám dostat? Tam nemám skočit dolů. Bych se zabil. Nebo ne?
Počkat. Jestliže ne, to je byl loading, takže teď to musí někde pokračovat. Kde bych to odbou? Nic. Tak já tam asi skočím, no. Bo spíš se pokusím slíst. Aha, já už vím, kam jsem to měl hodit, ten sud. Patrně, opatrně, ne! No, jasně. Ne, nezabíjejte mě, já jsem moc mladý. A hezký. Na to, abych umřel. Healthy. A boss tady je. Aha. Oh, no super, ještě zraním sám sebe. No a super čicích. Se zabiju. No, jasně. To je myslím, že naše první smrt, že? Nebo moje, nebo vaše, nebo naše. Každopádně je to první smrt, takže historicky první úmrtí. A co teď jako? Na loading a... Tyjo, to se dobře uložilo. Ještě že... Tyjo, ty byly... Ne! Tyhle já nemám rád. Kašlu na ně, já jdu domů. To bylo něco zase. To nic není. Vidím nějaký nožičky, je ne? Akorát nějaká mrtvolka. Což je nějaký ty, tady ty mrtvolí ohořelí. To je fuk. O, plavu na klodi, super. Asi se musím potopit a jít pod vodou. Že by? A nábore. A lapač zlých snů. A on mě dostal nahoru. To je chytrý. Počkej, kámo. A já nevím, kde mám vystoupit. To tady. Počkej. Ne, on je zase pustil. To je idiot. A vadí. Tam stejně byli, já nemyslím, healthy. Co děláme? Počkej, myslím, nějaké jeskyně. Nějaká důlní šachta. Tady hoří nějaké blivajs. What the hell is this? Jo, ha. To mě má vyčistit cestu. Asi jo? Nepojede to zase dolů, že ne? Jo, jede to dolů! A zase nahoru, ne? Ježišmarja. Ale jo, zabijí to aspoň zombiky. Ale headcraby ne. Jo, a je headcraby, když se tam dostanou. Čekám se, až to předáš, a i tam ty. Hop! Uňam. Tak podělej. O, světlo. Tak pojďte, vás tam nalakávat nebudu, to bych zdrval moc zlo. A čest tomu, kdo to vymyslel. Tohle krutý. Počkej, maminka mi nikdy maminka mi vždycky říká, nevychoď do bílého světla. Vidíš světlo na konci tunelu? Loading. Následuj ho. Já nemůžu. Proč ne? Načítal jsem mi to. Celkem to trvá. To bude fakt něco božího.
s páčidlem na boha. Nebo na smrt, nebo na... Ne! Oni zase pokazili ty textury. Ale čau. Zajímavá hudba nám hraje, nicméně, když se tady... Já tam je lambda, čekaj, já to ničit nebudu, než se dostanu tady nahoru. Terv a my už máme vlastně magmamku. A granáty a máme taky všechny. A zase se nám pokazili nebo mě pokazili textury. Proč? Pomyslím, podle mě, protože tady by měl být stín. Zajímavé je, že se to udělá jenom u nějakého loadingu, brkovnice. Nevadí, jak zatím bude pokračovat s tím, já se potom zkusím pohledit grafiku. Teďka bych na stěnu zdržoval, a já nekam mám. Ta hra se mě začíná čím dál tím víc líbit. Samozřejmě ne téma texturama, ale myslím tím tou písničkou, co právě hra, doufám, že uslyšíte. Doufám, že to dobře vyladím, ale teďka to úplně takovým futuristickým dojmem. Zajímavý. Takový sci-fi úplně. Zombie, se řítí sis, kurva, je pardon, já nemím ani mluvit. Který se řítí na vlaku. Domeček. Mrtvolka. Jdeme po kolejnici. Co to bylo? To je nějaká... To je sniper! To je sniper! A granáty! Myslíte, že bude střelat i po nás? Jo, bude! Oh! A prosím tě, nachtej. Sakra. Au. Máš rád dárky? Asi jo. Hele, to je kombajno, s kastou jsme se dlouho nesetkali. Doufám, že to je teďka projde nějaký bláček. Ne, další sniper. Co děláš? Požinčíš ty bedny. Dovolil ti to někdo, tam životy. Já je chci. Wow. Tak koukat celkem dlo, letí. Pal. Super. Jsi úplně k ničemu. Jsi dobrý parchant. Ježišmarja. Čekaj, dá se to pod... Jo, dá se to podplazit. Tady se před ním schovala headcrab. Tady, tady. Čau chlapče. Ne. Au, ty jsi dobrý. Ty jo, 20 healthů, jo. Haló? Počkej, to je díra. Jo, je tam. Myslím, že ho chytil. Granáta. Co? Pak škoda, že jsou pokažený ty textury. Nebo to nastínování. To je něco za shaderem, nevadí. Dojdeme. Půjdeme kousek dál, a to tady za chvilkou končím. Co je to tak? Co to je toto? Čekat, a nic. LP a... What the heck? To jsi mi mával, nebo co?
Tak, nicméně já už budu končit. Zase se nám pokazí textura, jak se na to do příštího dílu spravím. Pokud byste to samozřejmě viděli si, nebo měli byste zkušenosti s tím mikrofonem, s tím problémem, co mám, tak bych rád věděl, nebo byl bych rád, kdybyste mi ho napsali. Jak ho vyřešit samozřejmě, ne jak ho ještě zesílit. Doufám, že se vám teda toto video líbilo, pokud ano, tak lajkujte prosím, komentujte, co se vám ještě tak nelíbilo, nebo co byste, nebo co jsem zapomněl, a odebírejte, pokud chcete vidět naše další videa a u dalšího Let's Play, čau!